podstatné, co jsem slyšel, považuji jednu větu. Let her them there. Protože nemluví se tady o příčinách. A ty příčiny jsou jednak obava o zachování základního lidského práva, práva na život, vedením ozbrojených bojů v zemi, odkud lidé utíkají. A druhá, ekonomická, ale to v současné době si nemyslím, že je to podstatné. Abyste věděli, z jakých pozic mluvím, řeknu o sobě, že jsem ekonom, že jsem byl v různých zemích, kde jsme před rokem 89 stavěli investiční celky. My jsme v Afghánistánu postavili ne jednu, ale řadu cementáren jako základ toho, aby si mohli stavět domy, aby mohli stavět přehrady. A já jsem v Afghánistánu sice byl, ale přehrady jsem, nebo cementárny jsem tam nedojednával, ale byl jsem na Zlatém pobřeží, to je bývalá britská kolonie, dneska se jmenuje Ghana, a jako ekonom jsem tam měl za úkol hledat způsoby, jak ke vzájemně výhodné, jak prostě dosáhnout vzájemně výhodné spolupráce pro nás i pro ně. A uvedu příklad na cukrovar. V Ghaně roste cukrová třtina jako plevel. Do té doby, když jsme tam přišli a my jsme tam ten cukrovar postavili, ti místní žvýkali ty stonky, anebo ještě měli takovou mašinku, kde byly dva válce a tam prostě tu šťávu vylisovali. A žádný průmysl, kromě těžby, tam nebyl. Do té doby, než my jsme tam začali vyvážet investiční celky, byla zásada koloniální správy v tom, vytěžit suroviny, ty suroviny dovést do Francie, do Anglie, ale i do Holandska a do Belgie, tam je zpracovat a zpátky tam dovést hotové výrobky a tu velikou marži si prostě přivlastnit. Takže jim se prodával cukr draho, ale protože tam prostě nechtěli Britové, aby se tam cukr vyráběl. No, nebylo to jednoduché a já nechci tady dělat druhý referát, ale pro vaši zajímavost. Do té doby skutečně v Ghaně nebyl podnik, který by vyráběl něco, co sloužilo spotřebě. Nebyl. Já vás možná s dovolením přeruším a prosím bych vás opravdu nějaký dotaz. A jestliže tady mluvíme o tom, že lidé utíkají z ekonomických důvodů, tak hlavní příčina je v tom, že v té zemi koloniální správy zakazovali fakticky průmysl. Za druhé, že ten cukrovar, který tam fungoval, koupila, tam byl převrat, ty, co udělali ten převrat, prodali ten cukrovar jako ti naši vrchoví tinci, ta zahraniční společnost cukrovar v Komendě koupila, zavřela, zlikvidovala a do Ghany se vyváží znova cukr, tak jako nevyrábíme cukr v Rochově Tinci. Ale
podstatná je, podstatě těch uprchlíků, prosím vás, to je opravdu snaha zachovat si základní lidské právo. Ti lidé utíkají ze strachu o život. Jak se tak na vás dívám, asi nikdo jste neměl nad sebou letadla, která pouštějí bomby. Já neříkám, že jsem byl hnedka přímo pod tím letadlem, to bych tady asi nebyl, ale když se bombardovala rafinerie v Pardubicích, a já jsem z východních Čech a nádraží, kde jsem chodil do obchodní akademie, která byla u nádraží, ale náhodou jsem nebyl ve třídě, tak vám teda řeknu, že kdybyste měli zkušenosti těch lidí, kteří utíkají, proto aby si zachránili život, no tak bychom řešili to jinak. Když se podíváte na základní dokument vzniku... Můžu jenom něco dodat? Já jsem teda zažil bombardování jako tříletí. Nikam jsem teda neutíkal, to bylo to americký bombardování. Já vás poprosím, abychom to tady nespouštěli úplně na scéně. To už jsme dva, kteří máme zkušenosti. No, dobře. Možná, že si to dovolit? Kvůli kontextu, je mezi náma někdo, kdo je proti přijímání uprchlíků? No, prosím tě, to není to otázka. Ať zvedne ruku, kdo je proti. To je otázka naprosto nesolidní, jaký uprchlíci. Ale tady když ty... Jde o to, v jaké míře a tak dále, jaké uprchlíci. Souhlasím, má to smysl, aby jste mluvil o bombách. Já, že mě nemusíte přesvědčovat. Já vám řeknu poslední věc a krátce. Je porušováno mezinárodní právo, je porušováno vládami Evropské unie. Nejenom. Protože je porušováno mezinárodní právo, charta OSN, ale i základní dokument NATO, tak tam jsou války, které tam vedou a dodávají tam zbraně vlády členských států Evropské unie. A tam jsou příčiny. Tam jsou ty příčiny. Řekněte mi, jestli by Willy Brandt, který uprchl v 33. roce z Německa, jestli by uprchl, kdyby mu nehrozila ztráta života. Uprchl k nám, my jsme ho tady přivítali, protože jsme byli proti tomu, aby tam teda ty Němci na nás zaútočili, tak jsme prostě tyhle ty lidi. A byli tady Řekové, když se mohli vrátit, přestala občanská válka, tak kolik jich tady je? Vrátili se zpátky, ti lidé nechtějí. Já mám moc děkuji za postřeji a ještě bych teda možná jenom na zhrnutí, máte nějaký dotaz, nebo jste chtěl pronést komentář? Prosím? Máte opravdu nějaký jako dotaz, nebo jste chtěl pronést komentář? To bylo všechno, jo? Takže vy jste, protože tam jste tam byl v tom terénu, takže jste řekl řadu konkrétních věcí, třeba z Afriky, který je dobře, aby lidi tady slyšeli, protože třeba v médiích se o tom moc nemluví. A třeba s tím Koltánem a to. Ale když jste jako jste zmínil tu čínskou metodu, která je taková jako na půl třeba pozitivní, nebo tak, takže vlastně jak je váš závěr? Že teda musíme přijmout všechny uprchlíky, kteří sem přijdou. To byl právě to je nesmysl, že? Naprosto. No. Já bych jenom udělal tu strukturu. Tak my odpovědět jsme vzali dva, tři dotazy a pak jim neodpovíme za závěr. Co vy navrhujete? Tak a teďko teda... Ještě vezmeme třeba jeden dotaz a pak se k tomu vrátíme, jo? Já bych dal spíš faktickou poznámku. Je to migrační vlnu obrovskou vyvolal ve Spojených státech, Británie, Francie, Itálie, další západní země, tím, že zničili Libii, nejrozvinutější arabský a africký stát, a spojili tam islamistickou vládu, kde zničili Irák, ta Británie a Spojené státy v roce 2003, pak masového teroru proti Sovětům vznikl na tom vládě vznikl islámský stát, tam začal vyvraždět všechny ostatní. Léta financoval teroristy
islámského státu, ale taky Almusy a další síry říkají bojovníci za svobodu. To vidím, jak ten mohlbej podle migrantů před terorem. A to tady je takový zlomek, jo. Ono v tom tureckých 2,5 milionů, Libanonu skoro milion, v Jordánsku asi milion a čtvrt. A mohl bych pokračovat, jo. Tam jsou potřesné podmínky, jako tady u nás, pokud si stěžují, tak jako je to dost neomalenost, jako jo. Ale jako mi říká, jsou různá, jo. A dokud nebyl likvidovaný, dopadme tam tady, jsme začali něco dělat, protože Američané zřejmě v noci bombardovali a vede bombardovali pouk a v noci mi tam dodávali zbraně, povečku, aspoň to tady tajnáčí generálové, jako jo. Tak jak si tady ta migrační vlna, prostě jsme tady v roku. A vlastně tu západní, kde už probíhá i tak, přežívá islamizace, v důsledku takzvaného podivného pojetí multikulturalismu. Ale to je jiná otázka. To bych se zkusil tady. Děkuji za komentář. Abych možná jenom nešel na vás, vy jste říkal, že to let's help them there, že to je vlastně nějaký model, s kterým úplně ho nepodporujete. Ale já když jsem čet rozhovor se syrským chargé d'affaires v Čechách, tak ten naopak by přivítal nějakou finanční pomoc pro vnitřně vysídlené prvníky ze Sýrie, nebo v Sýrii přímo. Že pořád ta syrská vláda je něco, co funguje, má nějaký kapacity, nezhroutila se. Ovládá sice procentuálně, řekněme, malý území, nicméně je to území, kde je to osídlený, nebavím se o té poušti, to znamená ty pobřežní oblasti, pořád kontroluje spojnice mezi Damaškem, Hama a Lepem. A on vypřivítá ty peníze, je nějaký základní propočty, že za určitý peníze jsou schopný pomoct tolika a tolika vnitřní vysídlený uprchlíků. Proč je to teda nesmysl, když syrská vláda sama by tu pomoc uvítal. A teď se bavíme, že jim nebudeme dávat bomby, ale že jako, my nemusíme dát tu pomoc přímo sami realizovat. Je taková pravděpodobnost, že ta vláda ty peníze stopí, nebo že to nedá opravdu těm svým vlastním lidem? Jestli může poskytnout nějakého na záruky? To nejsou jako banánová republika, kde se úplně všechno zrozumí. Já jenom děkuji za dotazy a požádám vaše řečníky, aby se vyjádřili. Jestli může začít dobře, já si nevěřím. Tak jasně, tak já se možná vyjádřím oběma těm otázkám najednou, protože spolu souvisejí a chtěl bych se vrátit k tomu, co jsem říkal úplně na úvod a co možná nebylo úplně srozumitelné nebo to nezaznělo nějak dostatečně hlasitě. A to je jednak to, že já jsem se nesnažil podat nějaká řešení. To prostě nebyl můj úkol, já jsem si sám to jako nepředsevzal jako svůj úkol, ale spíš jsem se snažil dekonstruovat nebo nějakým způsobem kriticky rozebrat ty možné alternativy, které jsou právě předesílány mnoha lidmi. A považoval jsem to za nutné hlavně proto, že ti lidé, podle mě, kteří to nějakým způsobem předesílají tuto alternativu, tak si vlastně chtějí jenom ospravedlnit to, že zakážou imigraci a už se nezabývají přesně tím, jak by ta pomoc tam měla vypadat. Jo. Takže, to není pravda, ale si to říkal nejde na pravdu. To je demagogie, to není pravda, co říká. Není problém. Takže to, co jsem chtěl možná konkrétně k tomu, co jste říkal vy, já jsem rozhodně neřekl, že jsem že podporu jakoukoliv migraci, nebo jak se to říkalo, naopak já jsem v počátku docela... To nejde, že jo, to je nesmysl. Naopak jsem v počátku docela snad jasně, ale říkám, možná jsem mluvil potichu, nebo já nevím, řekl, že se dokonce domnívám, což taky není úplně samozřejmě v tomto diskurzu, že je potřeba migraci kontrolovat a nějakým způsobem se jí snažit usměrnit, jo, tak to je jenom jako... No a to je obecný, že to... No a zbytek už byl konkrétní, jo, takže a pochopitelně já bych taky se mohl zabývat tím, jakým způsobem a proč migraci omezovat nebo kontrolovat, ale to jsem si nevytyčil jako obsah tohoto příspěvku. Pokud budeme mít někdy spolu chvíli, tak rád si o tom popovídám, to není problém, já tyhle ty věci říkám často v různých situacích. A co se týče k tomu, co jste říkal vy, tak opět, možná to nezaznělo úplně jasně,
Ale to, že jsem zmínil tuhle tu větu, tak tím jsem to pomůžeme jen tam, tak tím jsem vůbec nemyslel, že s tím nesouhlasím. Naopak, já jsem právě proto, že to myslím naprosto vážně a že jako člověk, který zastává nějakou formu regulace migrace, tak se zcela seriózně zabývám tím, jak by ta pomoc mohla vypadat. A to je to, co jsem se snažil představit v tom svém příspěvku. To znamená, že ne že to jako bagatelizuju a směšňuju, že to je nesmysl pomáhat jim tam. Naopak právě proto, že to beru vážně, tak jsem o tom takhle mluvil. A co se týče toho konkrétního, co jste říkal, tak si naprosto souhlasím, byť teda bych třeba osobně ty peníze, pokud bych mohl to nějak rozhodovat, tak je neposílal přímo Asadovi, ale je mnoho režimů, nebo mnoho nějakých politických subjektů okolo, které dělají to též, například Jordánsko nebo Libanon, které jsou, řekněme, z politického hlediska, já bych je ohodnotil jako kultivovanější režimy, a které taky staví obrovský uprchlický tábory a kde také řada neziskových organizací i ze západu, například ruské organizace, velice účinně pomáhají tím, že právě se snaží udržet vlastně ty lidi v těch táborech, které jsou těsně za hranicí Sýrie. To jsme se trošku nepochopili, protože vy říkáte zase neziskové organizace. Říkám o tom, proč nemůžeme důvěřovat syrské vládě, že jo. Oni to nezvládnou sami, když jim poskytujeme materiální a finanční prostředky příjmu. Ne, to jsem myslel, jakoby ty neziskové organizace nejsou ti, kteří zřizují ty tábory, ale ty, kteří právě jsou tím médiem, který poskytuje tam ty peníze. Já říkám, že médiem může být i syrská vláda. Pokud nemá nechal před tu syrskou vládu, tak asi není to berkou. Ale je tam čas uprchlíků, která prchla na území kontrolovaným Asadem? Ne, pořád pojedem, abych to teda ukončil tohle téma, tak já naprosto souhlasím s tím, jak si s tou strukturou toho, co říkáte, že prostě je dobré ty lidi nějakým způsobem udržet na místě, například tím, že jim budeme budovat dobré podmínky v uprchlických táborech, akorát už nesouhlasím s tím detailem, že by to zrovna měla být Asadová vláda, ale to je prostě, to je jenom jakoby náš... Že byste diskriminoval ty uprchlíky, co jsou na tom území, který kontroluje Asadová vláda, to jsou třeba různý menšiny, aláviti a podobně, kteří vlastně bojují o život, protože jestli za Asadem ne, kvůli Asadovi, ale kvůli tomu, že jen ty ostatní části toho muslimského světa podřížou krvě. Jinde jim je pasirasy. Jinde jim je vlastní přežití. Fajn, abych nezdržoval, tak vám to řeknu takovou metaforou. Budu mít nějakou finanční sumu, která je omezená, a budu se rozhodovat, kam jí dát. A budu zvažovat tyhle ty různé obce, které jsme si teď řekli, a dám to do toho Jordánska. No, ale jako neříkám nutně, že je všechno špatně, co se děje v rámci Asadova režimu, ale pokud já osobně budu zvažovat, kam ty peníze dát, tak je dám tam. A vy je třeba dáte asi tam, a je to krásné. Jo, Tomáš, máš ještě něco? Dobře, tak já zahaju další kolo. No, já se k té vině, jako tady vůbec nepadlo, to je zajímavé, že jako levice se vůbec nevyjadřuje, jako že třeba USA a ten její blok, jako ty spojenci Saudská Arábie a Turecko a nevím kdo, že jako na tom asi nesou taky nějakou vinu, pokud to přímo nefotkáme. Proč o tom mlčíte? Tamhle ten pán o tom mluvil, byste mu vůbec neodpověděli. Jo, jako dá se bavit o spoustu věcí. Vy se úplně kroutíte, já nevím, když se vás Američani nás platí. To se na určitě. Ne, tak to řekněte. Konspirační teorie nechal. Určitě neplatí, ale jenom... Je to očividní, naprosto. Tak emigrujte do Ameriky a emigrujte do amerického prezidenta. Ještě bych to doplnil, jak se tady správně naznačil, ty viny třeba, jak Afrika, jak je na tom ta Afrika mizerně, tak ty viny jsou velmi nestejný a to opravdu za to můžou ty koloniální velmoci historicky i současné. Já vás poprosím nějaký... Takže taky ta náprava musí být jako rozdělená jinak samozřejmě. Třeba zrovna proč Německo má na to všechno má táhnout, který z toho těžilo možná není, nebo my, že? Ale to je utopie, to nikdy nedosáhnout, ale vy se o tom vůbec nezmíníte.
Na co se ptáte? Já jsem tady byl na nějaký konkrétní téma a o tom se povedeme. Já jsem poprosil, abyste tady neurážel řečníky. Já ho neurážem. Když se nakupnete k dopravní nehodě a uvidíte tam večer člověka krvácí na zemi, taky se nebudete tak, jak nehodu zavinil, ale budete ho ušetřit. Doufám. Jo, to je metafora. Řešit to jiné neznamená pomoc, to jsou dvě oddělené věci. No, já vás dovolím s tím, že už začínám utíkat zase někam kam. Tady pan měl nějakou normální otázku. No, já nechci normální, ale spíš jsem se chtěl jako vrátit k té imigraci jako takový. Zrovna těm bez osobní urážek. Zrovna prostě k těm lidem, kteří chtějí nějakým způsobem tu imigraci, řekněme, omezit nebo nějaký kontrolovat. A co byste mi řekl na to, když si myslím, že spousta těch lidí, kteří tohle říkají, že já mezi ně nebudu mít patří, mě teda neříkám nebrat nikoho a nějak to omezovat. Když vám řeknu, že se, jako ty lidi se nebudou, aspoň si myslím, teda, že většina lidí se nebojí jako těch jednotlivých lidí, kteří jich někde potká, kteří skutečně můžou mít důvod, nebo nemají důvod, ani můžou to ekonomicky nebudu hodnotit tuhle chvíli, ale že se nebojí těch jednotlivců, ale se bojí té masy, která prostě přijde, která v podstatě má představu, jak se má, má jinou představu, jak se má žít. A tato skupina se nemá, nebo neříkám, že nemá úmyslu, ale ty lidi se nebojí toho, že sem přijde nějaká masa za integrace. Oni se podle mého bojí toho, že sem přijde nějaká masa lidí se svou představou, jak se má žít. Tu kulturu si sem prostě přestěhujou a nám budou říkat, vy jsme tu doma a vy se musíte přizpůsobit. Myslím si, že tohle je ten problém. Že to není to, že by jsme se báli toho, že sem přijdou nějaký miliony lidí, což samozřejmě taky by mohlo být problém, ale že se si bojí toho, že sem přijdou lidi, kteří budou mít jiný představy o životě a budou nás nutit k tomu. A obávám se, že my z naší, řekněme, politickou korektností to vždy jsou. Že řekneme ano, my jsme tady doma a žijte si vedle sebe a my se vám přizpůsobíme. Stačí se podívat do Anglie, do Francie, tam prostě jsou čtvrtí, kde prostě neplatí Německo. Nejsou. Je to lež, nejsou. Aha. Když to slyšel, tak jsem z britský premiér, nebo tam jenom, ale jsem musel vezmě pašit. Ale tady jsem nás vlastně ještě nemohem říkat, tak já se k tomu rád vyjádřím, ale říkám, nebudu jakoby, chodit někam do nějakých jiných témat, na který jsem nebyl pozvaný, a to si pozvěte nějakého jiného experta. To bylo spíš na kole, jo. Který o té migraci mluvili. Jo, jasný, jo, fajn, tak já jsem nevěděl, jestli se díval na migraci. Jo, dobrý, no, tak já mám asi otázku, jenom jim to z vás otázka si týká kvót. No a vlastně kvóty jsou chápané jak projev nějaké solidarity mezi státy Evropské unie. A evidentně Česká republika moc to nechce přijmout, nebo je dost jako tu proti takovému projevu solidarity mezi státy. Takže otázka vlastně zní, pokud ne, jak musí vypadat ten projev a této solidarity mezi státy, této pomoci. Protože je to taky jasný, že tyto státy mají dost, já nevím, omezené finance, takže vlastně Německo má prostě dost problematický status, a je to jasné, že tam musí být nějaká solidarita ekonomická a jakákoliv jiná, a je to měla vypadat. Jo, tak já ještě krátce k tomu, co říkal pan, a potom na vaši otázku odpovědím. Tak jenom já rozhodně souhlasím s tou částí, co jste říkal o tom, že to je zdroj toho strachu. Rozhodně. Prostě taky myslím, že většina lidí se nebojí jakoby konkrétně nějakých jednotlivců z Kalašníkovi a prostě z poupami okolo pasu, ale bojí se právě tohle ty změny kultury. Já sem přijdou lidé, kteří třeba budou mít úplně jiné představy o nějaké politické kultuře a budou najednou se snažit třeba prosadit nějaké své názory, které byly vychovány. To s tím naprosto souhlasím. Nakolik je ta obava oprávněná, to já opravdu nejsem schopný posoudit. Já prostě neznám všechny ty lidi, kteří sem jdou. Je jednoznačné, že tady, že to je problém reálný, že prostě ta kultura například Syrii je značně odlišná. No, ale i ta, prostě ta politická kultura je tam odlišná, to je jednoznačný a pochopitelně prostě v případě, že ty lidé nějakým způsobem získají
právo volit, tak taková situace jako může do určitý míry nastat, ale já nejsem schopný to hodnotit. To, co si myslím, ale že je taky problém, který s tím souvisí, je nejenom jakoby to, co my si o tom myslíme, ale to, co třeba se děje, tady a to, co vlastně se pak děje třeba s jejich identitou, nějaký frustrace, který potom jakoby nastávají z toho, že třeba nejsou plně přijímaní na trh práce a tak dále. A vlastně dochází tady k takový jakoby zpětný radikalizaci, zvláště druhé generaci. Nedávno byl natočen velice zajímavý film, jenom pardon, že teda takhle odbočuju, ale jmenuje se to Bojovníci severu, Warriors of the North, je to o somálských, druhé generaci somálských azylantů v Dánsku, kteří vlastně začali jako velice silně radikalizovat při druhé generaci, jednak z takové kombinace těch přístupů té dánské společnosti, jednak z určitý míry jakoby dánský, řekněme, xenofobie nebo rasismu a tak, ale to nebylo vlastně tak silný, ale i třeba právě z toho, že to Dánsko k ním přistupovalo paternalisticky, že vlastně jakoby je přijímalo, pojďte k nám, my vám všechno zařídíme, a oni se vlastně cítili jakoby neuspokojení a ti mladí muži najednou začali hledat nějakou, jako, nějaký jako opravdový dobrodružství a začali prostě jít zpátky do toho Somálska, přidávali se další vápu a vlastně začali jako zpětně radikalizovat. A to jsou věci, které jako je potřeba brát vážně, byť já nejsem schopen přesně říct, kde je ta míra, čeho je třeba se bát a čeho už ne. Kvóty. Je potřeba na prvním místě říct, to tady nezaznělo, že Česká republika patří k těm státům, který toho dublinského systému těží vůbec nejvíce. Z toho dublinského, z toho evropského azylového systému Česká republika zásadním způsobem těží díky své geografické pozici. Protože pakliže se míří žadatelé o azyl ze třetích zemí, tak Česká republika v naprosté většině případů není první zemí Evropské unie, do které přijdou. A z toho titulu většinou panuje nárok na to, ty dotyčné žadatele vrátit do té první země Evropské unie, do které vstoupily. Kvóty jsou nástrojem vnitřní solidarity v Evropské unii. Je to nástroj, který je možné chápat jako korektiv nefunkčního systému. Nemyslím si, že je to systémové řešení. Myslím si, že kvóty v zásadě v žádném případě, ani pokud se budeme bavit o jiných úrovních, tak nejsou systémovým řešením, ale můžou fungovat jako korektiv, který prostě řeší nějakou, řekněme, krizovou situaci. Ty důvody, pro které jsou kvóty, zejména v České republice, ale i v dalších zemích, zejména teda střední a východní Evropy, Visegrádská čtyřka sehrála velmi zábavnou úlohu v tomhle, odmítány, jsou podle mě důvody zástupné, jsou to důvody čistě egoistické, nacionalistické, a je to především krátkozrakost těch jednotlivých zemí, které nejsou schopny dohlédnout toho, že z té pozice v Evropské unii v řadě ohledů velice těží a nejsou připraveni prostě to nějak vracet. Pokud já bych měl hodnotit kvóty ze svého pohledu, najdu argumenty proti. Ale moje argumenty proti nebudou o tom, že to nějakým způsobem bourá naši národní svrchovanost. Já bych měl výhrady vůči kvótám ve vztahu k lidským právům uprchlíků, protože kvóty samozřejmě zákonitě omezují jejich právo zvolit si zemi, ve které chtějí pořádat to asi. Přesto myslím si, že ve vztahu k tomu, s jakou situací jsme tady konfrontováni, kvóty, které vybrali nebo které budou brát v potaz potřeby, vazby, možnosti uprchlíků a jednotlivých zemí v nějakém rozumném kontextu, můžou být opatřením prospěšným a měli bychom být v zásadě pro. Děkuji. Jenom návrh. Už jsem na druhé takovéhle diskuzi a vždycky se řeší následky. Následky by se nemuseli řešit, kdyby se odstranili příčiny. Proto navrhuji pražské škole alternativ, aby
udělala podobnou diskuzi na téma, proč lidé utíkají ze svých zemí. Migrace je přirozený proces. To je úplně základní teze, která tady nezazněla. Migrace je přirozený proces. To je nesmysl. Je přirozená jak hrom. Promiňte, ale to nevěděl ty, co akce. On vůbec nehumání. To je nesmysl, co jste teďka řekl. Lidé cestují v rámci Evropské unie, lidé se stěhují za prací, lidé se stěhují za rodinou, lidé mají různé důvody pro to, aby se stěhují. Cigané cestují proč? Musíme odlišovat migranty, pracovníky. No, protože prchají před válkou. No tak, a teď jsme udělali. To jsou uprchlíci. Tak, můžeme uprchlíky zařadit do širokého pojmu migranti. Já se tady také nebudu zabývat příčinami syrské války, přestože myslím si, že je to fascinující téma, ale pozvěte si bezpečnostní geopolitické experty. Já můžu tady mluvit k tématu evropské azylové politiky. A to, co říkáte, já myslím, v zásadě s tím souhlasím. S těmi důvody. Ale nemyslím si, že se tady dobereme něčeho zásadního, pokud se v ní budeme dál rýpat. No, ještě zareaguju na vás, že jste v té první části svého proslovu říkal, že my ty migranty zapřeme, uprchlíky, no, prostě lidi bez dokladů. Pak je nesmyslně za 3-4 měsíce pustíme. Jdu dál do Německa. A my na tu cestu dáváme jeden podstatný papír, a to je rozhodnutí o správním vyhoštění. Jestli půjdu na Slovensko, do Německa nebo do Polska, je jejich problém. Je to házení horký brambory, je to nesolidární, ale je to naše česká praxe. My řešíme problém a víc nás to asi nezajímá. Tak to, je ještě to je asi reálná politika vlády. Ještě jenom, jim dáme ještě dva ty papíry. Druhý je ten dlužní úpis, který je ještě budu těším. A tak zase ten platí 3 roky, tak jako když se vrátí až za 3 roky. No, my jsou na 3 roky, vy máte. Je to možný, je to možný. Ale jo, to znáte, není na dlužní úpis. Co je ten dlužní úpis, kdy říkáte, že si za všechno platí? Za to, no tak když nemají peníze, tak když nemají peníze, tak mají dluh. Tak si neplatí, no. Tak dostávají na řeknout. Ale já jsem to pochopil, ale vy zamlčíte, co se vám nehodí. To není tak, že by si neplatili, ale já jsem byl bělý a... To už je jedno, to už... Probírali jsme nám vlastně ty protokoly a narážili jsme na věci, kdy tam lidi nejenom, že musíme platit, ale dostávali pokuty za období, kdy tam třeba vůbec nebyly, jako tady... Tak to je absurdní, ale to je záminka, že jo, jak to napadnout, samozřejmě, že to je... Řešení je nešťastný, jo? ...by se prostě ze země, která mi dává najevo, jako nejenom, že mi teda nechce, ale prostě, kdy se setkávám neustále s nějakým, mám problémama, jako kdy já vlastně odcházím, utíkám od někud, kvůli nějakému nebezpečí. Já byl teda tý babský, já jsem byl pár dní teda jako na srbsko-chorvatské hranici, mluvám se vám za to. A setkávali jsme se s tím, respektive mě přišla důležitá ta poznámka tady kolegy o tom vlastně, co v těch lidech bude vznikat, s čím se setkávají tady, jaký radikalizace může dojít, protože prostě ty lidé, moje poznámky nebo moje zkušenosti, třeba když jsem chtěl vidět kolik hodin, oslovil jsem někoho, kdo neměl anglicky, tak mi ty honíky automaticky odezdávalo. Od té doby, co oni překročili ty hranice, tak musí platit, dávat, jako pořád po nich někde chce. To bylo jako v 45. Taky odezdávali hodinky. To asi nebylo pořád, ne? Že tam proběhla jistá humanizace, protože vemte si, že předtím, ještě před pár lety, byly tábory typu Bělá Jizová, ZZC, vyloženě policejní tábory. Jo, policie to opravdu zaměstnávalo počtu 1000 pracovníků, dělali kompletní provoz. Dneska teda dělají jenom nižší ostra. Mám kamaráda, který slouží Bělý. A jako určitě se to posunulo dál, má tu civilní správu. Zařízení nebo azylové řízení se kompletně taky s civilní, ona rozhoduje o něm cizinecká, ale vlastně civilní úřednice ministerstva vnitra. No, takže jako asi jsme trochu dál. Já se držím vyjadřování, ale jsem dobře viděl, jak tady kolega. Já mám spoustu připomínek, snažil jsem pohledat, co jsme dotazy, jakmile začnu driftovat vlastní názor a nebude v tom dotazně zarašte prostě. Tak jednak mě dotaz, jestli někdo už přišel s tím v té Evropě, když tady zejména hospodářství řídíme na základě ideologie volného trhu, že zákazníci hlasují nohama a svými peněženkami a má se nechat volný průběh
ekonomických procesů, nemá se to regulovat, že bychom teda stejně řešili tu migraci. Že formou volného trhu budeme řešit, kde žádný není o azyl, protože samozřejmě když všichni budou do Německa, protože tam běhá nejvíce azylové řízení, ono se tím zpomalí a tam, kde chodí lidi mít, třeba ve Francii nebo u nás, bude rychlejší a začnou pojít lidi sem. A samozřejmě budou hlasovat nohama, kde to běhá nejlíp, kde se to nejsem vyřizuje. Pak bych měl takový dotaz, nevím, jestli podstatný, možná spíš nepodstatný, k tomu, jak nefungují ty adopce na dálku, že se podporuje nějaké dítě, aby vystudovalo, ono to tomu nejde. Nemá to aspoň pozitivní externality, jako třeba, že musí vystudovat v nějaké škole, takže ta podpora toho dítěte živila místního učitele, aby tam ten může vyučovat další. Tak srovná Čína a naše firmy, přímé investice, jednak skutečně jsou přímé investice přínosem. Já to hodně podle nás, kde jsme strašně vítali přímé investice a teď se dívíme, že odchází dividendy a nemáme peníze v nás ve státě. Jestli náhodou ty přímé investice nejsou vhodné pouze v případě, že probíhají jako stavba cukrovarů v Haně v rámci sociologického řízení, zatímco v kapitalismu to stejně jenom způsob, jak zase tu zemi nějak vyždímat. A tam, jak jste líčil, to, co dělají Číňani, že tam ty kapitalismu a zároveň firmy ze západu obchodují s bojůvkami, jsou ti Číňani v něčem horší než my? Je tam něco, co děláme líp než oni? A poslední asi dotaz, co jsem dokázal spolumovat ze svých nápadů připomínek, což mě napadlo u těch Somálců z Dánska, jestli bychom náhodou tohle, tenhle ten efekt, že potom z Dánska potomci přistěhovalců chodí do Somálska bojovat, nemohli obrátit pozitivně, že by chodili ti potomci přistěhovalců ne někam vést nějaké místní války, za které jsou nějaký částečně zodpovědní, ale že by tam šli dělat tu rozvojovou pomoc. Že bychom právě s těmito lidmi, kteří se k nám přistěhovali, spolupracovali na té rozvojové pomoci v jejich zemích a oni a jejich potomci by tam chodili s námi, budovat to země potřebuje. Protože konec konců ti lidi sem, což je už ta připomínka, kterou si dovolím, ti lidi sem přicházejí, protože tady vidí nějakou zemi svých snů, nějakou zemi, kde chtějí žít. A to, co tady vidí, ta země jejich snů, je to fungující evropské hospodářství, fungující evropské právo, sekulární státy, zajištěná lidská práva zákonem. To, z čeho vznikají problémy na jejich straně, je rozčarování, že narazí u nás na to, že jejich práva jsou popírána, že nemají dovolání k právu a že se ani ekonomicky neuživí. A to, z čeho vidím možná větší hrozbu, než je radikalizace těch přistěhovalců, je naše vlastní barbarizace. Že my tohle děláme jim proti svým vlastním zásadám a tím my sami ničíme vlastní kulturu. Což už teda zmluvám, nebyl dotaz. Děkuji. Ještě ten pan Zr. Já jsem se chtěl zeptat, vy jste hovořil o tom, že kvóty nejsou systémové řešení, čili jaké by bylo lepší řešení, možnost volby a s tím, že ovšem pak by asi mělo to být doplněno tím, že pokud bude azylant zamítnut v jedné zemi, třeba v důvodu, že ta země už má plné kapacity, takže by měl právo se ucházet o azyl jinde, tak jako se někdo může hlásit na více škol s tím, že si vybere prestižní školu, kam se těžko dostane, ale když ho tam zamítnou, tak má možnost studovat jinde. Neznamená to, že by musel čekat rok, nebo jaké by bylo to lepší a humánnější řešení. Děkuju. Ještě kolega měl zavrůjí tak já to mám jednu poznámku na začátek. Vždycky jsem úplně v šoku, když poslouchám lidi, kteří se hlásí k humanitě a levicovosti a jsou ochotní jako si myslet, že jedny bomby jsou lepší než ty druhý. To si myslím, že prostě a jako ruský bombardování je stejně špatný jako to americký, protože tu situaci jenom zhoršuje. Protože to nejsou útoky jenom na nějaký vojenský základny, to by bylo ještě v pohodě a jako vojenský cíl na vojenský cíl, ale bohužel jsou bombardování samozřejmě civilní oblasti, kde ty lidi žijou a vytváří to další uprchlíky. A samozřejmě tady dlouhá historie toho, jak islámský stát vznikl a to, že přijel na amerických tancích do Sýrie, samozřejmě jako z Iráku, tak to je, myslím, docela známý. Já bych měl otázku na někoho svobodu řečníku, si vyberte, to je, jak budete chtít, a to je, a když
jste se bavili o těch řešeních, o té systémovosti, nesystémovosti, tak samozřejmě Evropská unie by mohla přijít s určitým systémovým přístupem a to, že by samozřejmě změnila svoji obchodní politiku vůči zemím takzvaného třetího světa. A to znamená, že by dovolila těm zemím se rozvinout, například tím, že by začala hájit principy, jako jsou fair trade a jiné věci. A co by samozřejmě ale znamenalo to, co už bylo taky zmíněno v té diskuzi, že by se nám teda tady proleželo dost zboží. Tak jestli vidíte třeba nějakou politickou vůli nebo šanci, aby se něco takového prosadilo. Díky. A ještě pan se hlásil. No, já to vždycky zapomenu. No, to by byla jako dlouhá řeč. Začalo to tím, že tady se oháníme nějakými evropskými hodnotami a nějakými právními normami, což si není možný přijímat i jednotlivce, neškoli statisíce lidí, kteří nemají patřiční doklady, to znamená vízum, pas, kteří nemají ani vůbec žádný doklady. To je přeci absurdní. Jo. Tam byla ta první chyba. Jo. A pak je oplakáváme, že se topí. No tak samozřejmě, když jsou tam přetížený člunek a tak dále, no, tak se ho topí. A že oni naopak převážejí jako do Itálie a do Evropy, tak to vlastně začínalo, že to trvá už jako do toho. Takže teďko už je ovšem dost pozdě. Já bych měl takový jako dotaz, pánové mi řeknou, že to není jako jejich téma. Jak, samozřejmě, že jako to říkají i Němci dokonce teďko, že jako některé budou vracet. Jak je budou vracet? Kam je budou vracet? To je ono. Vy řeknete, že to vás to lidí. Děkuji za dotaz a nechám vám prostě řečnit. Tak já začnu teda tady od pána Bousy. Tam jsem to viděl až od těch Číňanů někdy, protože jsem si to pak začal psát a do té doby nevím. Tak jenom řekněme... Jo, tak když tak se k tomu ještě vrátíme. Takže jenom rychle. Číňaní... Myslím, že to předtím byly ty externality a růstu na dálku. No, jasně, toho taky, jo, tak to se nemůže přehodit do biologii, jasně. Tak ty Číňani, ty západní firmy, když bychom to srovnali, jestli jsou horší nebo lepší v tom, co tam dělají, tak když bych to hodně zjednodušil, tak problém je v tom, že oni tam nedělají nic. Jo. To znamená, že oni tam nepůsobí přímo v tom terénu, že by se tam nějakým způsobem odstěhovali nějakou svoji výrobní činnost, a produkovali ty statky tam. Oni prostě kupují ty věci a dělají to prostě tím nejhorším možným způsobem, že vlastně se snaží pochopitelně získat co nejnižší cenu, takže je mnohem jednodušší spolupracovat, jak jste sám opakoval, prostě s nějakou tou ozbrojenou skupinou, která kontroluje daný nějaký důvod a několik z nějakou centrální vládu, která pochopitelně po nějaký době tohle systému neexistuje, což je třeba případ toho Kongo, kde vlastně díky tomu, když by to hodně zase zjednodušil, díky tomu, co máme v těch notebookcích a v těch telefonech, tak to Kongo vlastně už je desítky let občanský válce. A to je jeden problém a co týče jinak ty Číňané pochopitelně, to, co oni tam dělají, to není jenom to, že odvážejí potom ten výdělek nebo tu produkci zpět do Číny. Jo. To, co si myslím, že je vlastně dobře, co tam dělají, je to, že oni se tam stěhují spolu s těmi penězi. Takže oni to tam vlastně sami spotřebovávají a pochopitelně to není jakoby žádná čínská humanitární akce. To, co ty Číňané v tom vidí, je to, že potřebují tu Afriku nastartovat jako nový trh pro odbyt svých produktů. No, to je jakoby to, co když ty Číňané... No, ale hlavně ty průmyslové produkty, které Číňané vytvářejí, tak potřebují, aby ta Afrika byla trošku bohatší a aby tam vznikl vlastně obrovský nový trh pro odbyt čínských produktů. Takhle to teda aspoň pochopitelně můžete přijít s jinými teoriemi, ale to je jedna z teorií, na kterých se většina ekonomů shodují, že to je jakoby to, co ta Čína vlastně jako ten mozek, který tohleto organizuje, tu migraci v tom vidí. Tak to je jenom ještě na dokončení těch Číňanů. Co týče ty adopci, tak já sám, když jsem působil s týmu, který to dělal, tak jsem v tom určitou smyslu toho samozřejmě viděl, jinak bych to asi vůbec nedělal. Minimálně v tom, že jsem viděl, jak to skutečně pomáhá těm jednotlivcům. A to si myslím, že je úplně zanedbatelný, jako jenom pochopitelně, když to vezmeme statisticky, tak je to nic, jo. Ale pokud to vezmeme jako lidsky, nebo jak bych to řekl, tak prostě to, že to opravdu jednomu člověku pomohlo skutečně, že se mohl postavit na vlastní nohy a někam třeba jít, což byl většinou ten efekt,
a založit si život na nějakých jakoby solidnějších základech než jeho vrstevníci jsem nepovažoval za úplně zbytečnou věc. A to, jestli to pomáhá té komunitě, tak to samozřejmě spíš než to, že my jsme mu pořídili školní uniformu a že jsme mu prostě platili jídlo na internátu, tak spíš pomáhají potom už ty doprovodné komunitní projekty, které jde třeba zaměřené přímo na ty školy. Jo. Ty pochopitelně spolu s tou adopcí na dálku existují, a to i v tom českém prostředí, kde já jsem pracoval v arcidiecézní charitě Praha, která s tím má nejdelší zkušenost, tak pochopitelně ty doprovodné komunitní projekty tam má taky. Třeba jsme zároveň spolu s tou adopcí dělali vyložené jako podporu systému, podporu škol různýma programama, tak aby ty školy vůbec fungovaly, aby tam třeba vůbec přišel učitel, že to není vůbec samozřejmě. Jo, je tady škola plná dětí a učitel vlastně nepřišel celý den, neví se to, takhle je to každý den třeba. Takže to je k té adopci diaspory, jo, tady jsem třeba diaspory, to je k tomu, co jste říkal. Aktivní spolupráce s přistěhovalcem. Tak to samozřejmě existuje, dokonce jsou to i evropský programy přímo na spolupráci s diasporami těch ať už to má uprchlický původ nebo pracovní migrace, prostě těch lidí, kteří žijou v Evropě a kteří se zajímají stále o ty své země původu a chtějí jim pomoci, tak tady ty spolupráce tady jsou, dokonce jsou někdy i velice jako institucionalizované, že třeba rozvojové agentury daných zemí skutečně s těma diasporními organizacemi a ty tam vlastně tu pomoc distribuují. Ale má to taky spoustu svých nevýhod, co se týče třeba těch adopce, jak se to nějak spojilo dohromady, tak u nás dokonce v tom týmu Charity Praha působil jeden Ind, jehož manželka byla právě to adoptované dítě původně, oni skutečně přišli pak z té Indie a tady potom zpětně pomáhali těm svým jako krajanům. No, takže, ale to je takový, řekněme, který se výjimečný případ, tak to bohužel nefunguje moc často. Pak tam bylo spousta další věcí, ale já musím nechat prostor, takže máš něco. Dobře, tak otázka, jak vracet, kam vracet, vlastně mi přijde dobrá. Prostě můžu k tomu ještě doplnit tu jedničku, jo? Tohle je dvojka, trojka. Jak zjišťujou, jestli to jsou opravdu uprchlíci, kdo to jsou, tak. Že prchají před válkou? To by mě zajímalo. Když řekne, já prchám před válkou, tak stačí. Ty jednotlivé státy mají různý přístupy, velmi se liší, některé jsou více. Některé spíše hledají západní, evropské. Některé hledají důvody spíše pro udělení ochrany. Typicky třeba Švédsko, pokud se podíváte na ty statistiky, tak to z toho jasně vyplývá. Některé naopak hledají zcela účelově důvody, proč ochranu neudělit. Například jako syrský uprchlík dneska v Maďarsku máte asi tak 2% šanci nebo něco takového, že dostanete azyl. Přestože je zjevné, že fakt, že pracháte ze Sýrie, tak asi k tomu máte důvod. To je jedna věc. Základem mezinárodního uprchlického práva už od roku 51 je, že uprchlíci se nevrací do zemí, kde by jim hrozilo nebezpečí vážného úmrtí. To znamená, Evropská unie má samozřejmě v rámci toho svého systému dohody se třetími zeměmi, přes které ty lidé prchají, a výměnou za nějaké ekonomické a politické pobídky, například ty bezvízové styky, tak prostě lidi, kteří přicestovali touto cestou, tak se snaží často do těch zemí vracet. Podobný přístup má Evropská unie k Turecku, které je dneska největším hostitelem uprchlíků na světě. Pokud se nemýlím, tak hostí asi 1,7 milionů uprchlíků celkem. A co to znamená? Znamená to ale zároveň, že Evropská unie se cítí Turecku významně zavázána a že cítí významnou potřebu, aby Turecko udrželo své hranice neprostupné a aby ti uprchlíci, kteří teďka jsou v nějakých táborech na jihovýchodě Turecka, tak aby nepřišli do Evropy. V důsledku Angela Merkelová jede podpořit Erdogana před volbama přímo do Istanbulu nebo do Ankary nebo kam. Zároveň Turecku je nabídnut velmi výhodný balíček prostě ekonomické pomoci. Takže má to všechny tyto politické implikace. Vyplývá mi z toho jedna věc, a to, že snaha evropských států vyhnout se dalšímu
příchodu velkého množství uprchlíků je natolik velká, že jsou ochotné investovat značný politický a hospodářský kapitál do toho, aby se tak nestalo. A také možná kompromitovat vlastní hodnoty a vlastní zahraniční politiku. Spojím pak ty dvě otázky, které se týkaly toho volného trhu v hlasování nohama a vytvoření vlastně nějakého, řekněme, alternativního mechanismu. V první řadě, a to jsem říkal, v Evropské unii máme volný pohyb osob, zboží, služeb, ale pouze jenom pro občany. Často si to asi neuvědomujeme, ale tato distinkce je zjevná. Pokud bych já byl uprchlík, řekněme, ve Spojených státech, pravděpodobně bych nebyl uvězněn v jednom konkrétním státu, ale prostě bych byl ve Spojených státech. V Evropě to takhle daleko, řekněme, nejsme. To znamená, pokud bychom přistoupili na tu, řekněme, nějakou jako logiku svobodné volby, tak samozřejmě by došlo v nějakém horizontu pravděpodobně k nějakému ekvilibriu. Nicméně skutečnost je, že státy jako Německo by prostě mohly se dostat do velmi, velmi složité situace. Je ale možné vytvořit nějaké mechanismy, nemám na mysli kvóty, kterými je možné kompenzovat vlastně to, že některé státy budou přijímat více než jiné státy. A ono to vlastně v současné době už existuje. V tom dublinském systému ty periferní státy, jako Itálie, Řecko a tak mají, řekněme, nějakou možnost vlastně preferenčního přístupu k nějakým prostředkům a tak. Ale není to významný podnět. Není to významný objem peněz. Takže tohle, jako existuje ta možnost uvažovat o nějakém, řekněme, tržním řešení. To znamená, prostě stanovíme nějakou v uvozovkách kvotu nebo nějakou normu pro každý stát a ti, kteří budou přijímat méně, tak budou přispívat do nějakého společného fondu na pomoc a ti, kteří budou přijímat více, tak budou z tohohle fondu těžit. Pak je tam ještě jedna důležitá věc a to je, že v rámci toho dublinského systému vlastně existuje povinnost členských států uznávat vzájemně negativní rozhodnutí v azylovém řízení. To znamená zamítavá rozhodnutí, pokud já jako žadatel jsem odmítnut v zemi, ve které jsem požádal podle dublinského systému, řekněme třeba v Maďarsku, tak přesto, že v Německu bych pravděpodobně ten azyl za stejné situace dostal, tak podle dublinského systému Německo má respektovat rozhodnutí Maďarska a mělo by mě okamžitě kam si deportovat, to je otázka kam v tu chvíli. Nicméně neexistuje precedens uznávání pozitivních rozhodnutí. Takže naopak, pakliže já dostanu ten azyl v Německu, tak jsem prostě jaksi právně uvězněn nebo uzavřen v těch hranicích Německa. Přestože ty hranice třeba v praxi ani jako není. Pakliže by existovala praxe uznávání pozitivních rozhodnutí, tak by to mohlo ten systém posunout významně dále. Ale znamená to prostě přistoupit na tu logiku, že pakliže Evropská unie je zónou volného pohybu osob, tak je zónou volného pohybu osob nejenom občanů Evropské unie, ale je zónou volného pohybu osob ostatních. A to se jeví v tuhle chvíli společensky nepůvodní. Já bych se ještě chtěl vyjádřit tady k tomu, co jste říkal vzadu ohledně těch, jak s tím protekcionismem a jak vůbec řešit jakoby takhle tu nespravedlnost a taky. To samozřejmě velké téma, spíš takový filozofický, ale z mý dosávání zkušenosti, tak jak sleduju situaci v Evropě, tak si myslím, že to vlastně není otázka nějakého programu, nějaké politické strany, protože žádná politická strana nepřijde s tím, že by preferovala zvýšení mest nějakému bangladešskému dělníkovi na úkor toho, že prostě my budeme mít drahé oblečení v obchodech. To prostě je sebevražda a nevšiml jsem si, že by někdo tohleto preferoval, že by někdo s tímhle tím přišel jako s volebním programem a pak určitě rád si to poslechnu, ale to, co si myslím, že se děje, ale na jiné platformě je ze strany jednotlivých firm. Prostě v momentě, kdy bude vzdělaný zákazník, který bude na tohle citlivý,
tak bude vyžadovat od těch firm, aby s tím něco dělali. A pochopitelně to taky může znít utopicky, nicméně jako určité kroky v tomto vidíme. Určitě jste mnozí z vás zaznamenali dokumentární film jedné z, řekněme, evropsky největších takových outletových firm H&M, švédské firmy, která docela bezprecedentně šla a vlastně po tajmu natočila skrytou kamerou situaci těch textilních továren v Bangladeshi, kde se vyrábějí produkty. A způsobila to, přestože se dá říct, že to ještě byly asi ty nejlepší, a že taky ta firma zřejmě nějakou autocenzuru taky uplatnila, tak přesto to způsobilo jako úplné zemětřesení. A spoustu těch klientů najednou začalo vědomovat, co se tam vlastně děje, a začali vlastně tlačit paradoxně na tu firmu, která sem přišla, aby tu situaci zlepšila. Jo, takže to si myslím, že to musí přes ty spotřebitele samotný, a že politicky je to jako neprůchodná věc, pokud nedojde k nějaké revoluci nebo něčemu. Tak děkuju. A pokud má někdo ještě nějaký kratinký dotaz, tak můžeme na poslední. Možná doplněk těm typu ještě dotaz. Co s tou zemědělskou politikou? Tam si myslím, že to ještě větší sebevražda, žecva, která brání rozvoj zemědělských produktů. Je tam nějaká šance, že naši zemědělci dobrovolně se řeknou svých dotací a tak? Myslím si, že nebude existovat Francie jako politický subjekt, takže Francie prostě není. No, nejenom Francie samozřejmě, ale jako Francie je největší zastánce toho zemědělského protekcionismu. Pochopitelně existují určité výjimky, ale ty nejsou příliš jako následování hodné. A to jsou vlastně, kdy třeba daná firma západní si vlastně tu jakoby outsourcuje tu svoji zemědělskou produkci do nějaké třeba té africké země, ale veškerý výrobky to má sama. Typickým příkladem tohohle je produkce tulipánů, holandských tulipánů v Keni. To je obrovská produkce, která je neuvěřitelná, pochopitelně vzrůstá například před svátkem svatého Valentína, kdy Keňané prostě všichni pěstují pomalu tulipány, a pak je vlastně v takových mrazících boxech letadlech dováží do Holandska, odkud jsou potom distribuovány do celé Evropy. Takže to je vlastně určitý způsob zemědělské produkce, velmi extenzivní v té Keni. To jsou neuvěřitelné skleníky, které tam vysávají okolní jezera na zavlažování a tak dále. A ti dělníci tam pracují v nějakých jakoby chemických atmosférách, které mají po třech letech všichni rakovinu kůže, ale to je jako další historie. Nicméně, jak říkám, příklad, to není úplně následování hodné, protože veškerou tu ty příjmy z toho mají ty holandské firmy, které vlastně to všechno kontrolují. Nechci, berte mě trošičku s rezervou, protože nesleduju to úplně podrobně. Je možný, že to je ještě třeba částečně spojený jakoby s keňským státem a s nějakýma dalšíma firmama, ale zhruba to tak asi je, co třeba o tom vím. Já jsem jenom k tomhle chtěl úplně krátce jako osobní nějaký přístup. Já jsem v tomhle jako hrozným rozporu, protože na jednu stranu samozřejmě si uvědomuju, že ty celní bariéry jsou prostě překážkou pro to, aby řada zemědělců v rozvojových oblastech měla nějaké důstojné živobytí. Na druhou stranu jsem zastáncem lokální produkce a myslím si, že přesně transport tulipánů přes celý kontinent je jedním z příkladů jako globalizace, který nevnímám jako úplně nutně následování hodný. Takže to je vždycky asi potřeba nějak vážit jako tyhle oba aspekty.